Ahoj, já jsem Bára. Já jsem Martin. Letošního 4. ročníku Movember Retro Runu se zúčastnilo 18 týmů, což je více než 100 běžců. Startovali jsme od Bolevecké koleje, odkud se trať ubírala dále k Boleveckém Rybníku a zase nazpět. Celková délka byla něco okolo 7 km, přičemž na běžce čekaly ještě různé překážky a různé úkoly. Začátkem týdne jsme se sice obávali o počasí, ale nakonec se vše vydařilo a závod se povedl. Na prvním stanovišti týmy museli společně vyběhnout s pneumatikou do stráně a poté ji skutálet dolů. Sice se to může zdát jako brnkačka, ale když se všichni musíte držet gumy, není to úplně jednoduché. Na druhém stanovišti se zúčastnění měli plazit pod plotem, kdy se všichni povinně vyváleli v bahně. Po této náročné disciplíně soutěžící proběhly lesem a kolem biomedicínského centra dále na Lochotín, kde je čekala další zastávka. Zde se testovala fyzická zdatnost. Běžci se navzájem vynášeli do schodu od nemocnice až k hydrometeorologickému ústavu. Týmovou spolupráci také prokázali při šplhání po laně. Při nezvládnutí tohoto úkolu je čekal trest v podobě 20 angličáků. Závod se dále ubíral k Boleveckému rybníku, kde pro běžce byla připravena slackline. Na ní museli prokázat, že dokáží udržet rovnováhu a všichni po ní přejít. Protože to byl survival run, týmy se schladily v Bolováku. Ne každému se chtělo, ale nakonec to všichni zvládli. Nadále museli proběhnout oraništěm, kdy měli opět krásnou příležitost se nepěkně zamazat. Poslední dvě disciplíny byly pro běžce připraveny u Bolevecké koleje. Jednalo se o střelbu z luku, kde každý střelec měl 2 pokusy a když netrefil, dostal trestné minuty. Na stanovišti opodál běžci ztráceli koordinaci svých pohybů válením sudů z kopce a následně se pokoušeli trefit branku bumerangem, což se nakonec ukázalo jako hodně složitý úkol. Celý závod provázela účastníky tajemná křížovka, při níž jim nepomohl ani Google. Tajenku Knír nemá rým dokázala najít více než půlka týmu a valná většina z nich nám je dokázala vyvrátit kreativními rýmy. Myšlenka Movember Runu vznikla jako propojení sportovní a charitativní akce pro organizaci FMSA. Tento požadavek byl vznesen na podzim a tak už bylo jenom otázkou času, kdy přijdeme na to, že můžeme organizovat tento běh. Byl v lecčem zajímavější, protože ty disciplíny se stále vyvíjí. Byl poprvé organizován mimo mých kolegů z katedry, kdy jsem teda samozřejmě s Martinem Bílkem a s Bárou Widnerovou prošel veškerý úskalí toho běhu. Varoval jsem před věcma, který kdysi, když jsem to vlastně dělal poprvé, mě stále nějaký, nebo byly úskalím pro mě. A samozřejmě s tím jsou spojené další věci, s tím, že musíte o té akci vidět tady na koleji, odkud se startuje, že tady má být připravený zázemí. Vypadá to jednoduše na papíře a tak ve skutečnosti zrealizovat celou tu akci úplně tak jednoduchý není, ale já si myslím, že se toho zhostili dobře. Na startovném se nám podařilo vybrat krásných 5400 korun, které jsme zaslali na účet Movember Foundation. Nadace se s jejím českým zástupcem Muži proti rakovině již několik let věnuje šíření povědomí o rakovině prostaty a možnostech jejího včasného záchytu a léčby. Náš příspěvek jistě najde své uplatnění například v koupi vybavení do nemocnic či financování zahraničních stáží pro mladé vědce jako v uplynulých letech. Na závěr nesmíme také zapomenout poděkovat našim štědrým sponzorům, kterými jsou Pizza Doma, která dodala občerstvení a metrovou pizzu pro výherce. Paulí's Barbershopu, který věnoval hlavní cenu v podobě poukazu. Mikmu z Red Bullu za energetický doping. Díky, Miky. Vysokoškolskému klubu Ucho za teplé nápoje a super afterparty. Honzovi Gerlickému za bezvad dortíky. A v neposlední řadě magistru Martinu Červenému, vedoucímu Ústavu tělesné výchovy, za pomoc s realizací celé akce. Děkujeme za účast a těšíme se příští rok. Kníru zdar!